Čaribaha. Tak já zdravím všechny příznivce zimních lovů. Sedím tady na rybníku, kousek od baráku. Jo, tady přes sezonu je to natlučený, tady se nedá sehnat místo, ale teď počítám, že za týden neuvidím rybáře jedinýho, protože už je přelom prosince. Voda už ledovka 4-5 stupňů. U kraje míň. U kraje má tak 2 teď. Jo, ale to se nedá, z toho se nedá vycházet. Furt v tom metru a půl už bude mít 4. Jo. Metru a půl, metru 60 dolů bude mít 4 stupně. To už mám vyzkoušený, změřený. To už jsem 30krát měřil ty teploty. Jo. A na letošní zimu jsem si udal úplně nový kulíčky. Použil jsem tam ingredienci, kterou snad ještě nikdy nikdo v Boilies, mám jí tam hodně ty ingredience, kterou snad v Boilies nikdo nikdy nepoužil. Napadlo mě to nějak tak prostě z receptů ze starých let. Jo, kdy ještě Boilies vůbec neexistovalo, na co se chytávalo. Ale u nás bohužel ta ingredience je nedostupná. Dá se sehnat jenom v cizině a to ještě jenom někde. Takže uvidím, co to udělá. Jo. Mám tady ještě takový ty kuličky, co z minulých let, co vím, že prostě v zimě rybu chytit umí. A tak já to tady nějak zase zkusím popsat, jak chytám, jak to dělám. Jo. Minulý rok mi psali lidi, že na zimu to chce pořádný oblečení, protože já furt chodím v teplákách. Jo, jako já tady zimní oblečení samozřejmě mám. Mám 3 ty mundury. Ale prostě se mi v tom špatně chodí, jo, nemůžu se v tom hejbat, kouksy mám furt skřípí v tom zipu, jo, je mi to nepohodlný, jo. Takže já tohle mám, já nenosím ani třeba stoličku, jo. Já sedím na kýblu, mně to stačí. Jo, já prostě chci co nejmí těch chrámů kaprařských sebou tahat. Takže já to tady zkusím nějak zase něco nahrát. Zkusím nahrát nějaký záběr, jestli se mi to tady nějak povede postavit, nějak ty světla, protože záběr chodí jenom v noci. Klasika jenom v noci. Jo. V zimě je to úplně 100krát horší než ještě přes sezónu, než v létě. Jo. To je prostě s těma záběrama, tak to je, no. Jsem na revíru, kde prostě bohužel velký ryby nejsou. Tady jsou ryby většinou 60 až 70 cm. Plave tady pár ryb do takových těch 12 kg, ale těch je tady fakt pár. Jo. Je tady jeden řádkáč, asi 75, 80. Toho už jsem chyt asi 10krát, takže uvidím, jestli ho letos zase chytnu. Takže já to tady nebudu nějak pokecávat a jdu na to. No a protože první rybu rybačky vždycky nahraju, tak to udám i teď konc. Akorát tam budu mít takovej jiný ten, to je ono zima, bojí se, mrzká jak to. Takže dvě ty 60, 65, první ryba výpravy, akorát jsem měl renons, byl jsem tady 2 hodiny zasvětlání, záběr. A přišla tma a hnedka to sebrali. Hnedka to sebrali 2. Takže, no, ono, zima jak bejka, oni. No, to není normální. To není. Ach, už zase mrznou ruce, no. Už je to ono. Takže druhá rybka hned po sobě přišly. Já neříkám double, prostě jsem chtěl 2 kapry. Jo. A takže jdu to hned zavíst. Je ještě mraky času, protože teprve po pátý už je tma. Jo, už tahne na prosinec, tak jsem rád, no. Jsem rád. No
No tak máme dalšího špudlu. Jo. Ono. Tak další kapřík. Na tu zimu dobrý. Ono tady na tady v tom revíru. Tady velký ryby nejsou, takže tady se musím spolehnout tady s těma. Jo, tady nějaký monstra neplavou. Takže kuličky jim chutná já. I v té ledárně, a to je základ. Že se něco vůbec chytit dá, že má člověk záběr. No tak už je. Po devátý už to zabalím, pojedu domů. Takže dnešní den, první den, co tady jsem, ještě půjdu, tak nevím. Ale začal jsem dvojkou a... Dvojkou jsem zase skončil. Na boba. Krutý záběr hned byl. Nebo hned asi po hodince. Hodinku to tam leželo a zabrali oba. Takže tady je jeden, tady ten je menší. Tady ten je menší, ale... Paráda. Hele, jak já říkám, někdy se dá i v zimě 5 stupňů voda, tahne na prosinec a dá se zachytat líp jak v létě. Jo. Tak je za mě samozřejmě spokojenost. Já bych sem chtěl dát jednu radu k tomu zimnímu rybolovu. Jednu takovou důležitou. A to je nikoho neposlouchat. Žádný odborníky neposlouchat. Ani mě neposlouchat. Ale najít si svoji nějakou cestu. Protože důvěra prostě v sebe, jo, je ten základní předpoklad, jo. Protože v té zimě ten rybolov je trošku jiný, jo. To počasí je vlezlý, jo, všechno už je takový šedivý, jo. A chce to prostě spolíhat sám na sebe. Jo, udělat si nějaký plán a držet se ho. Jo, takže já vám tady můžu navyprávět, co chci, a ono to pak může být na jiném revíru zase úplně jinak. Takže neposlouchejte ani mě, protože já si taky myslím, že vždycky mám 100% pravdu a nakonec zjistím, že to je trošku jinak. Přijedu na jinou vodu, zase to jiný, jo. Takže chce to fakt věřit v sám sebe, jo, je to takový sebemrskačství. Ta zimní kaprařina. Jo. Když prostě si myslíte, že nějaký kuličky jsou prostě dobrý na to, věříte jim, tak to tam dejte. Jo. Je to lepší, než chytat na něco, co vám někdo něco řekne. Jo. Vždycky je lepší chytat na to, čemu věříte. Jo. A ono se to dostaví, ten úspěch. Jo. On ten kapr v zimě jde chytit neledacos. Jo, i na normální kuličku, na kterou chytáte během celého roku. Jo, já dělám zimní kuličky proto, aby jsem si nějak dopomohl k tomu záběru, že tomu věřím, tak to dělám. Jo, takže ta důvěra v sama sebe je hodně důležitá při tom zimním rybolovu. Jinak vás to otráví za pár hodin a budete celou zimu sedět doma. Jo, takže to jsem k tomu chtěl říct. Je to jako když otevřete literaturu, otevřete časopisy, internet, tak tam všude píšou, jak nejlepší chytat kapry v zimě, je kolem poledního. A když vysvítne sluníčko, že to trošku prohře nějaký mělčiny a takovýhle hovno, nic z toho není pravda. Jo, v zimě je to úplně strašný na ty noční záběry, jo, to bere fakt ryba jenom za tmy. Jo, potvrdili mi to i kamarádi, jo, říká, ty vole, no má přes den, to je nemožný udělat záběr snad. Jo, samozřejmě bude voda zase, kde to třeba půjde ty záběry, ale prostě nám jdou jenom v noci. A to chytáme na nějakých, já nevím, 10-15 revírech a všude je to stejný, všude prostě jenom prostě za tmy. Je jedna velká výhoda, jo, že prostě po 4. hodině už se začne stmívat a máte vlastně 5-6 hodin do 10 hodin večer, kdy krásně můžete chytat. Jo, není potřeba u té vody spát, bivakovat, jo, když chytáte třeba 10-15 km od baráku, jo, protože jste za 10 minut doma. Druhý den zase přijedete na tu třetí a
v pohodě to tahle jde provozovat, ta zimní kaprařina. No, takže... No, tak se nám teplota dostala na -2, což začíná být kritický, to už vím. Ono je něco jiného, jako když je -2, někdy třeba v dubnu, a voda bude mít třeba 10-12 stupňů, jo? A něco jiného je, když je -2 a voda má 4 stupně. Jo? To jsou trošku jinačí situace. Prostě jak se při té hodně ledové vodě dostává teplota pod -, tak to začíná být prostě kapražna kritická. Uvidíme, no. Asi to vypadá, že z toho prutu, co vám dál, tak tam vždycky je padák, ale mohutné, jo, to je vždycky padák, co stahu 10 metrů a on to zabere v 1,5 metru a já tady převážím takový to nejhlubší místo na rybníku a oni asi, jak si ji švihne sám, jak se sekne, tak upaluje do té hloubky, no, se schovat. Takže paráda, jdu opustit. No tak teď jsem chyt větší rybu, trošku, asi tak, já ho vemu prstama. 20, 40, 60, tak 90, 3, 5 možná. Já to neměřím, mě to je jedno. Ale já prostě chytnu, když tady bude nejhnusnější kapr, tak já vždycky chytnu nejhnusnějšího kapra prostě na tom rybníku. Ten má tu hřbetní ploutev rozbitou. Já už jsem tady toho kapra chyt, já už jsem ho chyt několikrát. A ten se nedá splíct, tady ten žralok. Jo, a dá se říct, že nějakých 4-5 let je furt stejnej ten kapr. Neroste už. Ale mám radost, že ho zase vidím. Minulý rok jsem ho myslím nechyt. Ale přežil, no, takže jsem rád. Já ho dám do vody. Kapr zabral asi o 5 minut později, než měl, protože byla první sněhová přeháňka letos. Včera jsem zapomněl kameru, takže včera jsem jich taky asi 5. Jo, sice furt pindělé, furt ty. Ta 60, 70, jo, ale... Oh, já ho musím pustit mě mrzouce. Jo, ale říkám, o 5 minut, kdyby zabral dřív, tak jsem ho vyfotil v krásný chumelenici na rybáka. Takže ho jdem pustit. No. Druhej kapřík dneska. Druhý kapřík, frajer nemá ani čepici. Já tady chodím v beranici. On řekl, že bych to na něj nedostal. Jo. Tamhle máme... Na horách už je sníh. Už se kouknem, co to bude. Jde někam za roh. Tak běž tady přes ten pruh, to už ho nepřetáhneš tady přes to. Tyjo, ale dneska zima úplně... Zas bude asi pod nulou, nebo pocitově. Tam hodím podběrák. A si bude muset poradit. Protože já dělám kameramana dneska. Tak kde je ta bobluda? No, to je boj. No.
Tyjo, mě normálně mrznou ruce, jak držím ten telefon. A beru telefon, jsem to rychle. Dneska se to dá nahrát ve dvou. Takže 4 stupně voda. A paráda. No. Nechce se mu ho zvedat, kapříka. Nechce se mu ho zvedat. Tak. No. Tak hodíme do vody a jdeme nahodit. Tak ahoj. Žil jsem zase na večír, ale dneska už jsou úplně jiný podmínky. Jo, dneska už je mínusy přes den. Za mnou je vidět, valí se na mě sníh. Je to prostě fakt hnusný. Jo, dneska už je to mazec to. Ještě já kouknu na vodu, jo. Je vítr jako kráva. Vítr jako kráva, něco se na mě žene. Jo. Takže dneska už jsem si vzala radši zimní bundu, ušanku. Nevím, jak dlouho vydržím. Ani nevím, jestli chci záběr, ona si žádnej nepřijde tady v tom. To bude prokarbolovaný tou ledovou vodou. Jak je vítr, to je veliký vítr. A asi bez šance a ani nevím, jestli chci záběr. To by upadnou ruce. Ale řekl jsem, že to do toho zámrazu dám a jdeme na to. Tak nejde ani tak o kapra, vícem kapra, tady v tom hrozném počasí. Tady jde spíš, je to prcek, 65. Zase, jo, těch 65. Ale tady jde spíš o tu výdrž a v čem je schopný ten kapr zabrat. Jo, teď je asi, spadlo mi světlo, dohraju to už. Jo, teď je takovejch -2, -3, ruce mě brněj, hodím ho do vody, odvezu, je asi kolem 6. A zkusím ještě něco chytit. A čaryba. Tak máme další večír před sebou. Dneska jsem přijel trochu dřív. Ale máme krásný kaprařský podmínky. Padají nám sedláci. Ale já mám už letama vyzkoušený, že když sněží, že to je dobrý. Teď jsem řekl, že to je dobrý a nic nechytím. Já už to vidím. Ale je to prostě lepší než ty holomrazy a takový ty věci. Jo. Je to takový jako předbouřkový počasí v létě. Samozřejmě převedeno na zimu, že jo. Ale snad se něco povede. Jo. Jak říkám, teď beru jakýhokoliv kapra. Mimo letošního násaďáka teda. A jdeme na to. No tak já něco zase řeknu, jak chytám. Já už jsem to myslím říkal minulý rok trochu. Ale začnu ty nejjednodušší věci, návazec. Takže návazec mám úplně jednoduchý. Mám tam 15 liberní obyčejnou šňůrku. Prostě řada dynema. Mám tam 6 háček. Rád chytám v zimě na kranky. Na ty gamakury. Jo, akorát, že je tam nevýhoda. Jo. Stačí jeden kámen, kolikrát jedna ryba a ta špička prostě na tom háčku se vohne. Ale ten háček je úplně vlastně neexistuje ostřejší háček snad. Jo, ale ta špička prostě strašně trpí, jo. Takže to je furt převazovačka. A chytám 20 kouly. Já to mám takhle, já to zabrzdím. Jestli to bude vidět. Jo, mám tam 20 kouly, 6 háček. Někdy 8. Protože ze začátku, když to přijde do vody, tak se dá říct, že ten háček vypadá k tomu malej. Ale ta kulička se začne časem rozpouštět a za hodinu je z ní 18 a za 2 hodiny je z té kuličky 16. Jo, a pak ten malej háček v tom má ten svůj význam. Jo, že pak je přiměřený k té kuličce, protože většinou nemáte záběr do 10 minut jako v zimě. Jo, kuličky. Kuličky používám, to dělám vyloženě na zimu. Je to takový středně rozpustný, ne rozpadací, jo, rozpustný. Protože já potřebuji, aby to bylo, vlastně dopadlo na dno. A
ta kulička se pomalu začala rozpouštět. A to, to co rozpustí ta kulička, jo, tak aby to bylo okolo té nástrahy. Jo. Ne, že se to začne rozpadat, ale začne to viset někde na dně. Jo, to je prostě, teď se mi vypla kamera, jak musím znova. Nebo na to navážu. Takže potřebuju, aby se mi začala ta kulička, aby se mi začala rozpouštět. Ne rozpadat, rozpouštět. Jo, aby vypouštěla okolo svýho prostě placu, kde je, aby něco vypouštěla, toho kapra to přilákalo. Jo. Když se to jenom rozpadne a nic to nebude vypouštět, to rozpadlý, tak je to vlastně úplně k ničemu. Jo. Chytám jednu kuličku, tady mám tu rozpadací, rozpouštěcí, takovou ostřejší, druhou mám na bázi sladkého koření a třetí mám, to neřeknu. Jo. A tahle to vlastně nějak tak dělám. Přehodím to, když to nezabere, tak 3 hoďky a 3 hodiny a musím to přehodit. Jo. A třeba vůbec nechytám na plovky. Jo. Plovky jsme zkoušeli před 2-3 rokama, jo. To bylo úplně tak mizerný. Jo. Já nechápu, jak někdo může tvrdit, že v zimě kapr na plovky nejlepší oranžový. Jo, nebo ty, co jsou vidět, to prostě mně připadá, že ty lidi nikdy v zimě nechytali. A nebo chytají na revíry, kde to funguje, no. Ale já prostě, co jsem v zimě byl jsem na Berounce, byl jsem tady ty rybníky okolo asi na 15-20 a prostě ty plovky nikde nikomu nešly. Jo. To nic nevydává ta plovka. To má jenom nějaký vizuální efekt asi v té čisté vodě, že tam tahle trčí. Jo. Ale já mám vlastně tahle i zmenšuju, jak jsem říkal, tu montáž, šesku, slabou šnůrku. Ani nevím, jestli to má nějaký vliv. Dělám to z jediného důvodu. Dělám to z důvodu, že zvyk je železná košile. A prostě kdysi, tak jsme prostě vždycky stenčovali, zmenšovali. Prostě všechno jsme prostě zjemnili na tu zimu. Jo, nechytali jsme kapry, chytali jsme plotice, cejny, ale všechno jsme vždycky prostě tahle zjemnili. Tak proto to asi dělám, no. Mám i menší broček. Jo. Takže tahle chytám. No a navážu ještě na to, jak chytám. Takže na revíru, pokud to jde, většinou chytám v zimě ty jednodušší rybníky. Dobře zarybněný. Protože voda teďkonc voda u kraje má 1 stupeň, jo, ale z toho se nedá vycházet. Vlastně teď jsou úplně obrácené podmínky jako v letě. Jo, studená voda je nahoře, teplejší je dole. Jo. Takže i když tady bude mít 0 stupňů, nebo to bude přimrzat už ten kraj, jo, tak v těch 2,5 metrech hloubky, co tady je, tady víc není, jo, tak bude furt 4 stupně dole. Jo. Ale ono to má i nevýhodu a to souvisí vlastně i s kuličkama. Jo. Ty kuličky musí být jako dobře rozpouštěcí, protože 4 stupně voda je zároveň i nejhustější voda. Jo. Takže prostě, když dojde k podzimní stratifikaci a ta voda se jakoby smísí, nejdřív se smísí a pak se zase rozdělí s tím, že teplá zůstane dole, studená nahoře. Jo. A takovýhle podmínky na takovýchhle rybníkách, já to mám změřený, já jsem to měřil v zimě, i pod ledem jsem to měřil. A prostě od nějakého 1,5 metru do těch 2,5 metru už je to stejný. Jo. Takže já nechytám ty nejhlubší místa na rybníkách. Chytám spíš kolem těch míst. Ale furt, aby to bylo na takovém rybníku, je tady 2,5 metru, tak třeba by to bylo v těch 1,5 metru. Jo, měl jsem z nějakého důvodu, nevím proč, to ani neumím říct, ale měl jsem prostě, nebylo žádné oteplení, bylo zima jako teď, ale prostě měl jsem záběry z metrový hloubky. Jo. A vlastně nejlepší místo je tam, kde se nejvíc chytá. Jo, ta ryba je tam naučená jezdit celoročně. A on i v té zimě, jo, oni se nějak nepohybují, nějak
rychle ty kapři, jako v letě, ale on tam vždycky si zajede, se podívá. Jo, z těch míst mám vždycky nejvíc záběrů. Jo. A ještě je tam takový, mám takový jeden, co jsem si všiml, takový nešvar. Je dobrý sledovat, jestli na tom místě někdo chytá. Jo. Protože mi se stalo, že jsem třeba chodil 3 dny na ryby, na nějaký místo a teď tam prostě po 3 dnech se mi tam někdo objevil, byli tam 2 dny, jo, a zasvinili celé místo kukuřicí, řepkou, jo, v ledové vodě, jo, takže to místo bylo prostě mrtvý úplně pak. To je na týden úplně vyřízený to místo. Možná i na díl. Jo. Takže je dobrý to místo sledovat. Jo. Ono už moc lidí nechodí. Takhle. Ono, většinou já jsem tady vlastně za... Já nevím, jak tady jsem asi 4. večer. Tak jsem vlastně tady nenarazil na rybáře. Jo. A... Takže tady to je taky dobrý sledovat. Takže... Jdu na to. No, tak ryba tam je, to je první předpoklad, že tam je ryba, dokonce to jede někam nahoru, takže uvidíme, no to asi nebude vidět, protože už se smívá. No, je to nepříjemný, ty vole. Si musím dopnout bundu. To nějaká taková divočina nebude. A někdy dokáže pěkně zabrat, ale... No. To bude zase velryba. No, tak to je kusanec teda. Vlastně taková přerostlá jíkra. No, tak to je. To je kus. To je kusanec. Je. Co to je? No. Tady je tak málo vody, že to nejde ani podebrat ty ryby. No je to kus, no. Takže ten je ještě menší tady ten, to ani nebudu tahat z vody. No, tahle tady vypustím. Já to musím nějak vypnout ten instrument na té hlavě. Já jsem to jenom zkoušel, jestli to budu umět. Já. No tak záběr v Chumelenici. Mám ještě vypnout druhej prut. Tak, ale to je strašný, to je opus. Takže tady v tom je možná lepší i záběr nemít jako. Protože to je něco strašného. No tak teď mě strestali. Toho lise jsem hodil do vody. A hned další. Takže ruce mám jak kámen, to vůbec necítím. Sice malý ryby, ale strašný. Je asi -3. -2, -3 a... Tady toto je za trest. To je za trest. Takže já to asi dneska už zabalím a kašlu na to. Tady toto ne, to nejde, to je Chumelenice a jak hrom a to je strašný. No, tak jsem se zbláznil a ještě jsem to tam jednou odvéz, hnedka záběr. Tak jsem si říkal, no prostě, se to teď 4 hodiny nehlo,
začala chumelenice a normálně oni se můžou zbláznit. Takový zimně. Prostě cvoci. Chumelenice a to je na ně jak magnet. Takže já to kašlu už. Asi si uříznu ruce. Pojedu domů. Takže já jsem navíc spokojený. I když to nejsou malý kapři, ale jsem spokojený. Já tady klouzal teď na té pravé straně, ani jsem to necítil. Jak mám ty ruce úplně nehybný. Takže paráda. No tak tohle asi je poslední střih videa, protože rybník se mě uzavřel. Už je let, takže už to nejde. Jo, já to jestli to vidět za mnou. Ono už mi to včera už jak jsem jel domů, tak už se dělal u kraje, už 2 metry se dělal led. Jo, takže už to nejde, musím počkat na oblevu, jestli nějaká přijde. Jo, no a nějaký ryby sem chyt, je vidět, že ryby se dají chytat úplně do zámrazu. Úplně do poslední chvíle se ta ryba dá chytit, jo. Ale opravdu to chce nějakou místní znalost, jo. Já tenhle rybník znám, jo, takže je to trošku vždycky lehčí, jo, když člověk tu vodu zná, tu místní znalost, jo. Asi kdybych přijel na nějakou přehradu nebo vodu, co neznám, tak by jsem si asi neškrt. Jo, takže, jak jsem říkal už v tom zimním rybolovu, nikoho neposlouchat, ani mě ne. Udělat si svoji vlastní cestu. Jo, protože v tom zimním rybolovu je každá voda jiná. Jo, někde je to lehčí, někde je to těžší, někde je to takřka nemožný. Jo, takže pak to chce místní znalost, nějaký plán a výdrž. A ono to přijde. Jo, takže tím bych tady to video ukončil a u dalšího videa a čarivaha. Chamento.com